Krásný den vám přeji při sledování souhrnné reportáže z posledního podniku letošní domácí autoklub Rally Sprint série. Byla jim Parter 7 Commodities Rally v Vsetín 2019. Základem 16. ročníku této populární soutěže byl úspěšný formát z minulých let. Pořadatelé připravili 7 rychlostních zkoušek na 3 úsecích. Jedna zkouška se tedy jela 3x. Na měřené testy vyšla dávka 70 km. Startovní listina byla nabitá, takže bylo na co koukat. Pojďme se podívat za některými favority. Začneme u Adama Březíka, který byl v čele průběžného pořadí série mezi dvoukolkami. Uděláme maximum pro to, aby se nám to povedlo. Nebude to jednoduché v dnešním počasí, ale pokusíme se. Jak se vám líbí soutěž jako taková tady ve Vsetíně? Tak soutěž je krásná, jsou to typické vložky až na Semetín, který se znal určitých změn, což je super. Každá obnova místních tratí je super. My určitě budeme chtít podat maximální výkon, ale musíme u toho trochu přemýšlet, takže je to zvláštní pocit. Určitě jsme na tom líp jak kluci, a kteří se musí honit a bojovat o ty lepší místa, ale samozřejmě musíme se snažit dojet hlavně a je to takový pocit, uvidíme. Bude se nám závodit stejně tak, jako kdyby o to první místo šlo. Je potřeba si to hlavně užít. Čím ten věk stoupá, tak tím více člověk se musí užívat. A tratě jsou tady trošku pozměněné, takže to bude o něco lepší než každý rok a těšíme se na to a doufám, že vyjde počasí a přijdou diváci. Je vidět, že je podzim, zase už je zima, mlha, tak už se těším do auta, tady bude teplo a uvidíme, no, tak favority samozřejmě jsme, ale je nás tady víc. Navíc ty tratě jsou pořád dokola stejné, takže to bude už hodně rychle, uvidíme. Tak na konci sezóny jsme se rozhodli otestovat si nějaké nové auta pro nadcházející sezónu, tak volba padla právě na polo, tak vyzkoušíme si polo na Vsetíně. Jsem tady poprvé v životě. Měl by to pro mě být docela dobrý trénink. Podle toho, co o soutěži vím, měla by to být velká rally. Čeká mě ještě soutěž mistrovství Evropy v Maďarsku, kde bych chtěl zaútočit na titul evropského šampiona. Jelikož jsem jel naposledy na Kypru na šotolině, využil jsem tuto příležitost pro pořádný trénink na asfaltu. Snad se mi bude tedy dnes dařit. Jelikož Autoklub Rally Sprint série je primárně seriálem pro jezdce s vozy s pohonem kol jedné nápravy, začneme dnešní rekapitulaci právě v této kategorii. Třetí místo si zpočátku držel Michal Horák, navigovaný Karlem Zapletalem. My jsme měli ráno problémy s brzdama, takže Semetín jsme museli jenom projet, takže tam jsme ztratili ten rozhodující čas. Mohlo to být lepší, ale technické problémy nás rážejí. Před Horákovým Oplem Adam R2 se na druhé příčce držel Ford Fiesta R2 posádky Josef Hartmann, Karel Voltner. Levá 8. Budeš mít levou 8, jo? 30. Pravá 2. 30, levá 3. 30. Před Horákem měl po 5 rychlostních zkouškách Hartmann čtvrtminutový náskok. Na první místo ale už ztrácel více než půl minuty. Na prvních průjezdech se nám relativně dařilo. Na jedné jezdě jsme byli i před Adamem, ale v druhé už jsme tolik nezrychlili. V podstatě na každé jezdě o sekundu Adam zrychlil víc a asi tolik neriskujeme. Je to první závod, nechceme to rozbít určitě. No. Králem mezi dvoukolkami v letošní sezóně Rally Sprint série je Adam Březík. Společně s Jaroslavem Novákem jeli i na Parter 7 Commodities Rally Vsetín 2019 pro vítězství. Přestože první místo v seriálu už měli v kapse. Pravá 4 minus, tyč, bordel, povolí dlouhá a konec málo. A 30, umidíš levou 5, tyče, kolej, bordílek. Dvě rychlostní zkoušky před závěrem soutěže si Adam Březík užíval pohodlného náskoku 34 sekund. Tak první sekce byla taková vrkavá, ale ta druhá už se mi líbila, už se rychle a je to zábava.
Jaký je to vědět ten pocit, že dvě rychlostní zkoušky a může tam být titul? Ne, je to na dosah, je to pocit krásný, ale nesmíme nic zanedbat, ani podcenit a doufám, že to vyjde. Nejlepší dvoukolka se držela na 10. místě absolutního pořadí. 9. byli Vladimír Hanuš s Karolínou Jugasovou. Ti jeli s rychlým vozem Hyundai i20 R5. Osmá příčka patřila po 5 rychlostních zkouškách další smíšené posádce. Byla jí dvojice Karel Štochl a Diala Vacková. Jejich sportovním náčiním byl Ford Fiesta RS VRC. Bylo to nejvýše postavené VRCčko ve výsledkové listině. Ford Fiesta ale ve specifikaci R5 vodil po tratích okolo Vsetína Karel Trněný, navigovaný Christianem Dörrem. Ze 7. místa mu chybělo stáhnout vteřinu a půl na 6. příčku a ani odstup od dalších soupeřů vpředu nebyl závratný. Startovní číslo 1 měl na své Škodě Fabii R5 jeden z velkých favoritů soutěže, Polák Lukáš Habaj. Začal 5. místem v první RZ-tě a v podobných výkonech pokračoval i nadále. Mezi ostřílenými domácími kozáky to měl hodně těžké. 5. před 6. Habajem byli Patrik Lujber s Jaromírem Švecem. Útočili na svůj nejlepší výsledek, kterým bylo 4. místo z Vyškova. Lujber ale letos dokázal dojet i 3. v Pačejově. Tam byl ale s Veronikou Římalovou. 4. příčku průběžného pořadí držel Martin Březík, navigovaný Markem Omelkou. Stále má 3 dlouhá, utáhne za značku 200. Těch 200 bude Vlásenkou. Dobré. Pravá dva hodí. Na medailové pozice měl Martin Březík téměř půlminutovou ztrátu. Zvolnit ale nemohl. Rujbra měl za zády s tenkým polštářem 4 sekund. 3. příčku drželi Jaromír Tarabus s Danielem Trunkátem se svou už tradiční Škodou Fabii R5. Pravá 8, další klouže. Klouže pravá 8. Do levé. Váže pravá. 50. Levá 4 plus tyč delší. 40. Pravá 3. Jaromír Tarabus jel skvěle, ostatně jako celou sezónu a mohl se těšit na konečný triumf. Tím, že Patrik nezachytil vůbec začátek, tak trošku mě možná mrzí, že jsme mohli víc tlačit na pilu za zale, kdyby náhodou ono zachytil a my něco udělali, tak bych byl asi víc na sobě nazlobený. Takže trochu ztrácíme, 3. příčka, samozřejmě zkusíme to ještě na tu druhou, ale nechceme si ani přidělat nějaké finanční problémy do závěru sezóny, takže kluci musí, my nepotřebujeme. Oni musí kvůli bodům a my prostě buď to vyjde, nebo ne. O 3,7 sekundy před Jaromírem Tarabusem se držel na druhém místě Roman Odložilík, navigovaný Martinem Turečkem. Pravá 8 kolem svodidel. Do levé 7 zapadník. 70. Probrzdí. Pravou 9 dlouhou. Roman Odložilík byl na druhém místě a byl si vědom síly soupeřů. Na vedoucího Miroslava Jakeše ztrácel 8,4 sekundy před poslední 20 kilometrů. Je to vyrovnaný, my jsme udělali nějakou chybku na té Jabloňové, tam jsem dostal hodně a bylo to z té přemíry snahy, tak jsem probrzdil retardéra. A 8 sekund, který nám zbývá, tak je dost na sprint, ale uděláme pro to maximum, co půjde. No a další 4 vteřiny máte za sebou dalšího soupeře. No tak já si myslím, že když už spadnu za Míru, nebo tak je to jedno, protože my jedeme o to druhé místo a v tom, aby jsme ho měli, tak musíme Míru Jakeše porazit, takže pro nás je to jasný, buď vyhrajem, a nebo jsme třetí, teda musíme samozřejmě dojet, že jo? Poněkud vlažněji 3. místem rozjel soutěž Miroslav Jakeš, navigovaný Petrem Machů. Po 3. místě z úvodní RZ-ty přišly 2 vyhrané testy a posun do vedení v soutěži. Z úvodních 5 rychlostních zkoušek byly 3 vítězné a k tomu 1 druhé a 1 3. místo. Na bordelu velkém a 64, levá 2. Do pravá 4-5, do levá 5. Průběžné pořadí vypadalo, že si Miroslav Jakeš po triumfu na Kopné připíše 2. vítězství. My si jedeme nějaké svoje tempo, nejedeme do rizika velkého, takže úplně bez problémů. Navíc ten nový Semetínek teďka udělali, tak je hodně pěkný. Jo. Škoda těch protikatovacích zábran, ale myslím si, že i část Barunky, kdyby tam byla tenhle úsek, takže by to bylo super.
Na Parter 7 Commodities Rally v Setín jeli svoji soutěž i historici. Sedmou příčku obsadili Vratislav Hýbner s Jiřím Jonáškem ve voze Peugeot 205 GTI. Šestí pak byli Poláci Theodor Stolarek s Adamem Jaroškem se Suzuki Swift GTI. Nejrychlejší vůz tuzemské produkce Škodu 130 LR dojedli k pátému místu Petr a Martin Hejhalové. 40 sekund za stupni vítězů zůstali na čtvrtém místě Petr a Pavel Jurečkovi. Jeli, jak už je jejich zvykem, ve voze Subaru Impreza. S Mercedesem Benz 190e startovali Petr Hustý s Rudolfem Kouřilem. Ti dojeli na třetím místě v hodnocení závodu mistrovství České republiky historiků. Před Hustého Mercedesem skončili už jen dva Fordy Escort RS Cosworth. Tento dovedl Libor Kotrmon s Janem Krečmanem do cíle na druhém místě. Ani vsetínská rally nezměnila nic na tom, že v čele většiny soutěží historiků bývá Vlastimil Neumann. Tentokrát s Martinem Hlavatým dojeli do cíle první s náskokem 1 minuty a 5 sekund na druhého v pořadí. Vlastimil Neumann není jen králem vsetínské rally, ale i celé sezóny historiků. Teď už si ale pojďme zrekapitulovat konečné pořadí soutěže v takzvaných dvoukolkách. Pátí dojeli Lukáš Nekvapil s Petrou Řihákovou. Jejich sportovním nářadím je Opel Adam R2. Lukáš Nekvapil obsadil druhou příčku v hodnocení celého ročníku Autoklub Rally Sprint série. Nejlepšího výsledku v letošní sezóně série dosáhl Michal Srb. Společně s Alešem Pilným dovedli svůj Citroen C2 R2 do cíle na čtvrtém místě. Stupně vítězů si nenechal ujít Michal Horák, navigovaný Karlem Zapletalem. Jejich Opel Adam R2 dosáhl tentokrát na třetí příčku. Bodový zisk ze dvou soutěží, Vyškova a Vsetína, přinesl Horákovi čtvrtou příčku v šampionátu. Jo, na závěr se nám všechno podařilo, takže jsme nadmíru spokojení a snad se nám bude tak dařit i příští rok a nebudeme mít smůlu jak v začátku sezóny. Stříbro tentokrát brali Josef Hartmann s Karlem Woltnerem. Proti přesilovce vozů Peugeot 208 a Opel Adam se postavili s Fordem Fiesta R2. 153, pravá 2, Teton, 150, pravá 1 a 70, levá 3 nahoru, tyč. Levá trojka nahoru, tyč. 180. Na první příčku Hartmann ztratil 55 sekund, přesto si dobře zazávodil. My jsme spokojení, domluvili jsme si nový auto na ten poslední závod, tak jsme to chtěli odzkoušet, protože na Mikulášu už je obsazený, takže jsme rádi, že jsme se s ním svezli, ale zároveň jsme nemohli moc bláznit, je to drahý sport pro nás. Adam Březík, navigovaný Jaroslavem Novákem, vyhrál 6 ze 7 rychlostních zkoušek mezi dvou kolkami na vsetínské rally a potvrdil tak svoji letošní suverenitu. A pravá do levé styčí, váže pravou 2, tu probrzí 50 a pravá 7 do lesa. 50, na horizont dlouhý, levá 4 minus, konec málo, váže pravá 4 minus, in, je tam tyč. První místo s téměř minutovým náskokem na konci sezóny rozhodně potěší, ale zároveň přichází myšlenky, co bude dál. Poslední závod byl krásný, počasí přálo, sice ráno to vypadalo, že bude mlha, že to bude vlhké, oslizlé, ale nakonec to bylo super počasí a dobré závody. Co to pro vás znamená dosáhnout takovouhle metu? Tak já doufám, že nějaký posun vpřed. A teď už jsme u těch, kteří bojovali o přední příčky v absolutním pořadí v kategorii P2+. Osmičku nejlepších uzavírali Vladimír Hanuš s Karolínou Jugasovou. Byli nejvýše postavenou posádkou s vozem Hyundai i20 R5. S pohodlným náskokem 1,5 minuty před Hanušem dojel do cíle Karel Trněný s Fordem Fiesta R5. Společně s Christianem Dérem tak brali 7. místo na závěr sezóny. Více bodů brali letos pouze v Pačejově. Polák Habaj nesplnil roli favorita. Na tratích, které domácí špička dobře zná, vybojoval společně se svým krajanem Danielem Dymurským 6. příčku.
Když jsme u té šestky, ta patřila celá posádkám na voze Škoda Fabia R5. Hodně blízko ke čtvrtému místu měli Patrik Lujber s Jaromírem Švecem. Jejich Škoda Fabia dojela na pátém místě s těsným odstupem 0,9 sekundy. To byl nejmenší rozdíl mezi dvěma posádkami v nejlepší třicítce. Rodině Březíků při vítězství Adama ve dvoukolkách neudělal ostudu ani otec Martin, který jel také hodně rychle. Levou 2, probrzdí 20, pravá 7, středem 50, levá 8, váže pravou 3, váže pravou 2. Martinu Březíkovi stačilo jeho tempo tentokrát na čtvrté místo s půlminutovým odstupem za stupně vítězů. A jsme u samotných medailistů. Třetí příčku si vyjeli Roman Odložilík s Martinem Turečkem. Pravá 2 plus delší, 60, probrzdí levou 4 plus delší, tyče 3x. Brzdí. Dobré, jo, 30. Pouhé 2 sekundy dělili Odložilíka od stříbrné pozice. My jsme s výsledkem spokojení, tak jak jsem říkal ráno, je důležité si to užít a předvíct nějaký pěkný sport. Já myslím, že dneska jsme jeli hezky a bylo pěkný počasí, spousta lidí, soutěž byla velice pěkná, mimo toho ranního stávání, takže my jsme spokojení. Stříbro v posledním závodě sezóny a celkové prvenství ve třídě P2+, brali Jaromír Tarabus s Danielem Drunkátem. Horizont levé 2 minus dlouhé a levé 2 zkus málo full, do pravé 80, pravá 1 přes hop a 3 plus, delší tyč, do levé 1, váže pravá 3 plus, řeš dlouhá, zůstan pro brzdi, horizont zprava. Jaromír Tarabus má za sebou velice úspěšnou sezónu. Jsme určitě spokojení, protože jsme se ještě svezli pěkně. Já jsem trošku byl z toho takový smutný, že jsme nedali úplně všechno do té rychlostní zkoušky Semetín, kdy jsme se snažili jet tak, aby jsme dojeli. Ještě jsme nevěděli, jak Patrik bude rychlý, takže jsme si nemohli dovolit jít do nějakého většího rizika, i když i tak možná by jsme nejeli tak dobře jako kluci. Na druhou stranu jsme z toho vybojovali krásné druhé místo a do poslední RZT pěkný souboj a v celkovém poháru jsme vítězové, takže co dodat. Druhý start v sezóně rally sprintů a druhé vítězství. Taková je bilance posádky Miroslav Jakeš, Petr Machů. Plus tyč přes horizont, doprava 4 tyč, doleva 6 tyč. A doleva 6 tyč, doprava 4 tyč, 40. Dva starty stačily Miroslavu Jakešovi ke konečnému stříbru. Sprintová pro nás byla super, to vlastně co závod, to jsme vyhráli, ale ten velký mistr, kterého jsme se hlavně soustředili, pro nás nedopadl zase tak dobře, takže jednou jsem chyboval já, měli jsme velkou havárii, pak auto trošku zlobilo, takže doufám, že příští rok pojedeme znova velký mistr a že si spravíme chuť, no letos to nebylo to, co jsme očekávali. Taková tedy byla Parter 7 Commodities Rally Vsetín, která uzavřela domácí sezónu mistrovských soutěží rally. Už teď se můžeme těšit na tu nadcházející, která by měla být podobně bohatá jako ta letošní.